Jaké zdůvodnění si někdo ve své hlavě může najít proto, aby šel zastřelit lidi na rockový koncert, anebo aby šel zabíjet na fotbalové utkání? Já si myslím, že tady těžko hledat zdůvodnění typu někdo mi ublížil, já se půjdu pomstit, chci prosadit svůj záměr, já to takhle udělám. Tady je zcela jistě o tom, zcela jistě to, v čem je víra těchto lidí. Tito lidé zkrátka věří v to, že je potřeba bojovat proti jinému způsobu života, prosazovat svoje a nehledají nějaké zdůvodnění, že teď se stalo to a musíme reagovat. Všimněme si, že tento útok, zdá se, nebyl motivován žádnou událostí, na kterou by reagoval. Ten byl plánovaný dopředu, určitě dlouho dopředu, s tím, že až bude to logisticky ošetřeno, tak to spustí. Takže motivace je nenávist. Máme se na pachatele takovýchto útoků dívat jako na lidi, kteří jsou nemocní? Je to správný z hlediska odborného úhel pohledu? Rozhodně ne, to je naprostý omyl. Totiž psychicky nemocný člověk ve své drtivé většině není nebezpečný, když se s tím setkáváme, ale opravdu není nebezpečný, když je nemocný. Toto je záležitost, ani bych neřekl osobnosti, toto je záležitost kořenů, ve kterých ti lidé vyrůstali po celé generace, čemu věří, co jim bylo zkrátka vtloukáno do hlavy. Je to otázka víry a proti víře se nikdy racionálně bojovat nedá. Co když to nazvu ještě jinak a necháme tedy být tu nálepku nemoc a nazvu to mindrák? Co když každá generace má svoji potřebu nějak se vymezovat proti vnějšímu světu, nějak zažít svých 5 minut slávy a svůj obyčejný život povýšit na něco ušlechtilejšího? A co když tento mindrák, pokud to teď hodně sploštím, se pro někoho dá řešit tím, že budu se definovat jako ušlechtilý bojovník islámského chalífátu? Já si myslím, že opět mindrák ani moc ne, toto je spíš frustrace. Určitě lidé tohoto vyznání jsou frustrováni dlouhou dobu, protože je jim zakázováno to a to, nesmí to a to, musí to a to. Hlavní je, že nesmí o ničem pochybovat. Náš věřící může klást otázky, katolík a další může klást otázky, je to správné, není to správné. Tito lidé nemůžou klást otázky, nesmí pochybovat a to vytváří obrovskou frustraci, kterou pak jdou vybít způsobem, který je jim nabízen jako jediný možný. Ještě prosím pár slov k obětem. Co v tuto chvíli se dá z hlediska odborníků dělat s pozůstalými po obětech teroristického útoku? Je to věc, která se vůbec dá nějak zmírnit, myslím, impact na psychiku člověka? Takhle, to trauma v mnoha lidech zůstane navždy. Jedná se hlavně o příbuzné oběti, jedná se o lidi, kteří to přežili, lidi, kteří eventuálně byli nebo jsou drženi jako rukojmí. To všechno má dopad většinou dlouhodobý. Postupně se podle založení daného člověka tyto dopady zmírňují. U někoho to ovšem trvá celý jeho život a velmi často musí být v péči odborníků. Já bych se tady rád ještě zmínil, ale o tom dopad je samozřejmě na přímé oběti, ale dopad můžeme registrovat na nás, na všechny. My všichni teď žijeme v určité míře strachu a mě osobně velmi zlobí, když někdo říká, ne, nám nic nehrozí, když to takzvaně bagatelizuje. Mám obavy, že nám hrozí a že je nutno, aby zodpovědní této země řekli, lidé, uděláme to a to proto, aby vám hrozilo co nejméně nebezpečí. Ještě k těm psychologickým dopadům a myslím těm subtilnějším, tedy nejenom na přímé pozůstalé po obětech. Časem vytvoří se cosi jako efekt otupělosti vůči podobným věcem, pokud jich přibývá a bude přibývat. Může být časem evropská populace daleko imunnější vůči stresu vyvolanému z jednotlivého teroristického útoku. Jenom tedy pro srovnání uvádím Izrael, který jehož společnost žije, baví se, žije v každodenní životy, ale je konfrontována trvale s útoky proti civilistům.
Může vzniknout určitá otupělost, když to přirovnám ke stádu ovcí. To bych ovšem já nerad. Když to srovnáváme s Izraelí, tak oni se baví, žijí dál normálním životem, ale s vědomím, že bezpečí mají do značné míry ve svých rukou a že jsou ochotní proto své bezpečí něco udělat a není jim v tom bráněno. Jiří Brančík, primář psychologického oddělení vojenské nemocnice v Brně, děkujeme i za váš expertní úhel pohledu. Nashledanou. Nashledanou. S námi je tady stále arabista a odborník na islám Petr Pelikán. Ještě jednou vás zdravím v našem odpoledním vysílání. Tak ještě jednou děkuji. Pan Brančík to říkal, ale při vší úctě panu Brančíkovi, on není tedy odborník na islám, ale mluvil o, proto se ptám vás, mluvil o tom, že radikální islamisté nemohou pochybovat, nemohou si klást otázky, jsou naprosto svázáni velice rigidní výkladem víry. Je to tak? No, já s většinou toho, co říkal, souhlasím, s tímhle výjimečně ne, protože radikální islamisté jsou radikální islamisté, protože se k tomu dobrovolně rozhodli. Ten člověk, který pravděpodobně žije ve Francii, tak tam zcela nepochybně, jakmile začne pochybovat, má možnost odejít z tohoto proudu. Oni nepochybují dobrovolně. Má možnost odejít i s tím, že ale nestratí absolutně všechny sociální vazby? Všechny známé? Tam už je to pochopitelně horší. Tam už je to horší. Existuje v islámu, který zdůrazněme je náboženstvím miliardovým, rozptýleným po celém světě s mimořádně zajímavými výroučnými niancemi a vlastně i sektami, které se všechny dají pod kolonku islám zahrnout. Existuje v něm něco, co se dá srovnat s tím českým křesťanstvím, tedy velice liberální, leckdy velice sarkastické a předpokládám, snad to není laciná lichotka českému křesťanství, velice tolerantní. Neexistuje. My se snažíme zcela pochopitelně hledat nějaké paralely skrze vlastní životní zkušenost k tomu, co vidíme jinde a co dost dobře nechápeme, tak, abychom to pochopili. Nic takového v islámu neexistuje. I ty z našeho hlediska nejliberálnější směry jsou ve srovnání s naším sekularistickým křesťanstvím moderním zcela rigidní a fanatické. Myslím, tato vrstva pojetí státu, náboženství občana a náboženství v muslimském světě chybí. Myslím to, co třeba známe tady v Česku. No, protože my Češi i ve srovnání s jinými zeměmi s křesťanskými kořeny jsme skutečně někde mnohem dál a naším pohledem urážíme i mnoho křesťanů jinde. Dobře, ale tak nechme tedy Českou republiku, která společně s Estonskem podle některých průzkumů patří mezi nejméně sekulární nebo nejvíce agnostické země na světě, ale je dobře, tak prostě průměr evropského křesťanství, jisté míry vlažnosti nebo zápalu náboženského, to má paralelu v muslimském světě? Nejenom, že to nemá paralelu v muslimském světě, ale v Orientě, protože ani orientální nebo východní křesťané nejsou takto vlažní a takto indiferentní a tolerantní ve své víře. Jinými slovy, realisticky očekávat, že v řádu několika let nebo jedné generace budeme mít tady co dočinění s naprosto sekularizovaným muslimským světem, je iluze. Jediné, co můžeme doufat, je, že konzervativní výklad islámu bude stále konzervativní, ale nebude mít ony revoluční násilnické konotace. Sekularistický islám už nebude islám. Prostě islám nemůže být ze své podstaty sekulární. Opravdu ne? Ne. V dějinách přece byly spodobňování proroka Mohameda nebylo. Ve všech historických obdobách zakazováno vůbec. Zobrazování lidských postav nebylo vždy zakazováno. Přece v historii máme příklady, kdy ve střední Asii někteří muslimové pijí alkohol. To jsou aberace, to je něco, co je vlastně popírání islámu? Žádný muslim, který pije alkohol, vám neřekne, že jedná podle islámu. On ví, že se dopouští něčeho, co není islámským chováním. A s tím zobrazováním to by bylo na skutečně velice dlouhou debatu, ale to, co vyčítali a posléze tedy za co tady, nebo kvůli čemu tady útočili
zase v té Paříži nebylo zobrazování, tam to bylo neúctivé zobrazování a karikování proroka. Čímž se propojujeme s tématem lednovým, ale o tom už teď nebudeme mluvit. Děkujeme, ale každopádně za účast v našem mimořádném vysílání. To byl Petr Pelikán, arabista a islamolog. Naschledanou. Zapojíme také do našeho vysílání Karla Randáka, bývalého ředitele civilní rozvědky. Vítejte. Dobrý den. Realisticky, jako člověk, jako zpravodajec, jako člověk,